Můj největší úspěch ve své kariéře byly dvě olympiády a zisk stříbrných medailí družstev. Byla to olympiáda v Římě v roce 1960 a v Tokiu 1964. Prostě ten pocit je neskonalý a jak jsme si to pobrečeli navzájem a najednou si uvědomíte, že celý svět se vám klaní a ta naše vlajka jde nahoru a to mě mrazí až do dnešních dnů, když jsem svědkem nějakého ceremoniálu, když se stojí na bedně, tak já mám husí kůži. Ten sport je, myslím si, určen jenom někomu, těm vyvoleným. Tím, co do toho dají všechno. Já si myslím, že musí mít trošku talent. Ale tam je důležitá práce. Píle, houževnatost, nevzdávat se věci, prostě mít pokoru v sobě taky. Učit se. Musí být ten člověk i odvážný, nebát se. To jsou taky důležité věci. Ten sportovní život byl naprosto bezvadný. Ojedinělý, zvláštní. Tak ne každý ho může takhle prožít. Mít ty medaile, užít si takového uznání ze všech stran, mít tolik přátel, přátelství nejenom doma, ale i venku, v cizině. A prostě tohle to je na celý život. Mým snem je, aby tady v téhle tělocvičně neustále bylo za prvé plno dětí, aby byly šťastné, veselé a aby jsme spěli k těm nejlepším výsledkům, jaké můžeme v dnešní době dosáhnout.